Tak, dobrý den, dámy a pánové. Zdravím vás na dnešním trading roomu. Na začátek klasický disclaimer, všechno, co uvidíte, uslyšíte jenom náš, nebo respektive můj názor na vývoj trhu, není to žádné investiční doporučení a už se přepínám tady do naší platformy. Tak, super, jsme tam. Na začátek ještě, než nám otevře DAX, takže jenom krátké zhodnocení, nevím, kteří z vás se dívali včera na fundamenty, tam jsme to poměrně dost rozebírali. Zaprvé ty zprávy, které aktuálně teďkom přicházejí, víceméně tadyhle ten týden je hodně slabý, takže v zásadě nic vážného. Dneska tam budeme mít akorát minic z posledního zasedání ve 20 hodin našeho času. To mám tady dobře nastavený, jo. Ve 20 hodin našeho času, takže to může trošičku samozřejmě malinko ty trhy ovlivnit, ale jinak nic moc. Jinak samozřejmě ty trhy aktuálně jsou ovládány tou situací v Číně a především tím nárůstem výnosu z dluhopisů. Vidíte, že už jsme na téměř 4,2%, byli jsme dokonce ještě výš, byli jsme tady 4,25% včera. A to je samozřejmě už hodně, že jo? To už jako samozřejmě jako pěkně velmi velmi slušný výnos, takže samozřejmě investoři často dávají přednost potom jaksi stahování peněz teda z těch rizikových aktiv a právě dávají do dluhopisů, kde ten výnos mají prakticky zajištěný, samozřejmě ne 100%, ale podstatně bezpečnější aktivum. Tak, takže spíše ty trhy jsou nasměrované short, nicméně, jak víte, tak my vždycky většinou teda spíš vybíráme ty longy, takže spíš se budeme asi zase orientovat na ty longy, protože jsou takové, jako bych řekl, logičtější pro obchodování na indexech. Se tady přepnu, aby jsme tady ten indikátor trošku víc viděli. Tak poprosím samozřejmě ti z vás, kdo tady jsou třeba noví nebo mají nějaký dotaz, klidně mi pište mi ty dotazy sem a já se budu snažit je zodpovídat. Tak máme 8.59, za chvilku nám odevře DAX, takže uvidíme, co se bude dít. Klasicky zase ten graf, který tady vidíte, tak je to náš rangebarový graf s nastavením každá svíčka 10 pipů. Tak vidíte, už nám trh odevřel. Trošku necháme malinko rozeběhnout, jo, nebudeme do toho úplně asi vstupovat hnedka od začátku. To většinou bývá takový moment, kdy nás to vypeče, takže je dobrý tomu dát nějaký krátký čas. Tak máme tedy už teďkon první signál long, jak byl teda ale opatrný, necháme ten trh trošičku teďkon klesnout, pokud teda jaksi bude pokračovat v nějaký korekci. Pořád mám tady spuštěný teda, tady mám samozřejmě spuštěný ten náš visual ordering pro zadávání pokynů. Vedle na počítači mám ještě spuštěný ten expert advisor, který nám teda ukazuje ty filtry, které tam jsou, které jaksi by měly být splněny. Pořád tam ještě nemáme splněný jeden filtr, když většinou ukazuje modře, to znamená, že bychom mohli vstoupit do long obchodu. Můžeme to zkusit, já tady hledám si ten náš první, ten první vstup máme zde, posunutý vstup, já tady jsem vynechal, tady bychom se dostali do trhu, tak jsem tady to vynechal a vstoupili jsme zde. Respektive ne vstoupili do trhu, ale máme tady jenom čekačku, necháme, vidíte, jsme těsně na... A.
No, tak teď jsme mohli dělat obchod, ale udělali jsme jenom malej. Jsme tam měli 500 a jsem to zavřel na 200. Budeme samozřejmě vstupovat i za, nejen za, na těch našich pullbackách, to znamená těmi pending příkazy, ale pokud to bude nutné, tak vstoupíme samozřejmě i za market. Máme 9.02. Mohli bychom klidně hrát teď překonání toho lokálního high, jo, což si myslím, že není úplně špatný nápad. Ale taky nás to může poměrně dost trestat, takže uvidíme. Chvilku ještě vydržíme. Jo, já to tam pro sichr pověsím, ale víceméně budeme připraveni tady ten příkaz zrušit, jo. Pokud by nám to tam nějak vystartovalo rychle, tak samozřejmě budeme rádi, ale jinak ten příkaz rychle zrušíme. Já už jsme v trhu. Tak máme tady další rychlej scalp, takže už jsme na 7782. Mohli jsme ho trošku ještě držet, tak ten příkaz, ale víte, že vybíráme jenom skalpy. Už jenom proto, abych tady to nemusel v rámci té hodiny nějak dramaticky opravovat. Tak. Tak máme tam zatím dva obchody, nebo tři, dva, zatím dva obchody. U obou jsme teda vybrali jenom minimum, mohli jsme tam vybrat víc, ale opravdu předpokládalo tu pozici držet déle. Jo, já tady mám ještě spuštěný ke všemu. Se přepneme, aby jsme viděli ten etikový graf na Nasdaqu. Teda DAXu, pardon, jsem tam měl předtím Nasdaq. Úplně se vejš tomu trhu nechce. On tady naráží. Pardon, já se podívám tady na. Si nejsme na nějaký SR zóně významnější. Ne, včera nám ten trh teda poměrně dost padal. Dostali jsme se ten pád, tam byl až z nějakých 15.960. Dostali jsme se na to denní low asi o 270 pipů níž. Takže teď se zdá, že bychom se možná mohli trošku vracet, pokud teda jak si ten trh nepotvrdí teda ten negativní sentiment, který teda na těch trzích opravdu je, jo, protože samozřejmě Čínou zase hýbe ten ta kauza teda developerů, kdy Country Garden, myslím, že se jmenuje ta firma, je v těžkých problémech a zdá se, že ta podpora, kterou vlastně zavedla čínská vláda před rokem, není dostatečná právě pro podporu tady těch developerů, kteří se zabývají prodejem a výstavbou bytů.
Ani budeme muset chvilinku počkat, až se nám ten trh nám trošku. Pan Jaroslav tady má zajímavý dotaz. Jak dlouho byste tipoval, že by se dalo touto metodou velikost účtu 1 milion zdvojnásobit? No, to je hodně taková, jako bych řekl, individuální otázka. Já tady ještě moment si tadyhle svezeme se tadyhle na obchod jeden. Hnedka se do toho dáme, do té odpovědi. Tak, je to tady. Tak, bezva, vybereme skalp. Jo, už jsme na 993. Teď jsme, pane Jaroslave, na 0,1%. Obchodujeme jakoby proti milionu. To je tam trošku víc už, jako, a vždycky to pak srovnáme zhruba na ten milion. Takže tadyhle skalpování, pokud už to už, jako bych řekl, to máte takhle jakoby ve voku a už hodně, hodně ty trhy znáte a koncentrujete se třeba jenom na ten DAX a Nasdaq, to je taky hodně podstatný, jo, vlastně nepřebíhat jakoby mezi těma trhama, tak ten cíl denní je někde okolo 0,5 až 1%, takže samozřejmě já tadyhle mám relativně velmi bezpečnou metodu z hlediska nastavení money managementu. Obchodujeme jenom půl lotu na milion, to znamená, bych si samozřejmě mohl dovolit výrazně víc, že jo, tady, protože bych tady klidně mohl dovolit obchodovat, myslím, někde při přepočtu na marži, někde až v okolo snad 3-4 lotů. Tady já obchoduju půl lotu, klidně byste mohl obchodovat až jeden lot. Při tom půl lotu a nastavení stop lossu na 20 pipů já riskuju zhruba 0,5, 0,6%. Takže pokud to zvednete, jakoby zvednete to na, řekněme, dvojnásobek, riskoval byste procento, a tak byste třeba jako standardně třeba to 1% mohl někde zhruba mít, jo. Ale samozřejmě hrozně to záleží na tom, jak prostě vám to jde, jo. Jestli můžete klidně mít ztrátový dny, zase není to tak úplně, ale pokud bychom to brali i třeba jenom 0,5% denně, tak když to berete, že máte 22 obchodních dní, budete obchodovat intenzivně každý den, ale zase s rozumem, že jo, na to, no tak řekněme, že jste někde okolo 10%, 5-10% za měsíc, takže si to spočítejte, že jo, takže v zásadě do 10 měsíců máte šanci jakoby ten účet vyhnat, ale je to hodně iluzorní, jo, to se málo komu se povede, aby měl jako takovejhle tah na bránu a ty zisky opravdu byly, a taky nebudete obchodovat každý den, on je opravdu potřeba si dávat odpočinek, jo, tak zhruba asi takhle, no. Pan Jan píše tady odhady do 1 roku. No, já si myslím, že to je docela reálný, no, ale tak jako určitě byste se do toho 1 roku ziskově měl pohybovat určitě někde nad 50%, jo. To jako uvádí se, že pokud byste obchodoval méně než 50%, takže jako tak je to takový, jako že se to tolik, neříkám, že se to nevyplatí, vyplatí se to, protože samozřejmě to téměř ta nejvýnosnější záležitost, když si to vezmete, že výnos z nemovitosti, pokud budete mít, do který budete investovat, je nějakých, řekněme, 5-7%, ani ne teďkon v poslední době, samozřejmě ta nemovitost se zhodnocuje, no tak tady samozřejmě máte 50%, tak je to úžasný, že jo, ale otázka, jestli se vám to opravdu takhle podaří, jo, samozřejmě se říká, jsou to ty nejtíž vydělaný levní prachy, jo. Ale zase říkám, jako určitě, pokud jste schopné a jak si zvládnete tu svoji psychiku, protože samozřejmě může se vám stát, že neděláte jenom plusové obchody, to jsme si tedy už mnohokrát předvedli, že klidně jsme zvládli udělat třeba několik ztrátových obchodů za sebou, tak pak ty samozřejmě musíte opravit, že jo? Takže pak ten den třeba končíte jenom na kladný nule, jo? To se taky samozřejmě klidně stane.
Jo, pan Josef se ptá, máte již nějaké výsledky z iTradera, případně i AutoChartist? Ten AutoChartist jsme kdysi používali, on ho tady asi u mě vidíte, ale já ho nepoužívám, už nepoužívám, když to není úplně špatný systém, jo. Docela jsme ho používali. Mě tady právě utíká obchod. Docela jsme ho používali, ale nepoužíváme. Výsledky z toho iTradera nemám. Já se tady mohl podívat, jestli už to Jarda nasadil, protože měl mě to přes včera večer nasadit, ale obávám se, že to asi nestih. Takže zatím nemám, ale určitě vás budu každopádně informovat o tom, jak to probíhá a jak moc je ten systém jaksi blíze k toho, co tady o něm se píše, nebo co tady mládenci uvádějí. Takže samozřejmě to budu takhle reportovat a můžeme to postupně sledovat, co to je, jak ten systém vypadá. Tak, jestli nám ten trh nějak nechce už moc rozjet, vejš. Podívám, jak jsme na tom s pivotama. Ještě jsme teda dost daleko. Pivoty jsou dost daleko. No, taky pivoty si vždycky počítají z hodnot předchozího dne. A jak jsem říkal, ten včerejší den, já se tady teda přepnu tady, aby jsme viděli třeba nějakou M30. Vidíte, že ten včerejšek byl docela dramatický. Tady jsme opravdu potom, jak byly zveřejněny ty zprávy z Číny, tak nám ty trhy opravdu padaly poměrně dost intenzivně. Jo. Je dneska naděje, že by se to mohlo částečně vrátit. Já si myslím, že minimálně ten hlavní pivot neby mohl být takovým jako částečným cílem toho trhu, ale nevím, zatím to takhle to nevypadá. Se roztáhnu, aby jsme to viděli celý. Jo, jenom nějaký odtyt. Tady mám pan. Jo, pan Vladimír. Backtestování ošidný, protože nejsou k dispozici ani na reálných účtech relevantní data z důvodu příliš velkého objemu cen, že tyto data jsou modifikované už od samého začátku. Existuje nějaké období měsíc, kdy tyto data jsou ještě bez. Potřeboval jsem testovat nějakou strategii, ale jenom krátko do historie, například maximálně kvůli, proto chci vědět, či je možné se na tato data spolehnout. Děkuji. No, pane Vladimíre, určitě možný to je. Ty data jsou spíše, co jsou do historie vzdálenější, tak jsou řidší. Jo, takže určitě pokud testovat, tak testovat relativně krátce do historie. Já si myslím, že ten měsíc, možná dva, by ještě třeba nějak jak tak šel, ale každopádně určitě ne na těch nízkých timeframech, protože tam ty data prostě nejsou, jo? Tam ty data nezískáte. Takže úplně nejideálnější samozřejmě testovat na futures datech na reálných trzích, ale tady se pohybujeme na CFDčkách, ty trhy jsou trošičku jiný, že jo, nejsou samozřejmě stejný jako futures, jde to přes toho liquidity providera, takže jako backtest samozřejmě vždycky komplikovaný tady na MetaTraderu.
Ideální, jak už jsem říkal, spustit to na reálném účtu s minimálním objemem, žádná celá 0,1 a nechat prostě ten váš systém nějakou dobu běžet, zase ta ztráta tam není tak velká a jste schopni prostě to třeba případně opravit, že jo? Když si budete zaznamenávat výsledky, tak si to třeba jako samozřejmě opravíte nějakou větší pozicí. Pan Petr, jste se rozhodl zvolit scalping styl obchodování, netřeba denní obchodování, kde držíte pozici déle během dne. No, protože tadyhle ty scalpy jsou, tady ta metoda průrazu pullbacku, to je de facto taková nejefektivnější a nejvýnosnější metoda, která vlastně vůbec existuje v rámci scalpingu, nebo která i statisticky je potvrzená, že tadyhle tou metodou jste schopni dosáhnout nejvyšší výsledků. Samozřejmě pravdou je, že pokud volíte ty dlouhodobější obchody, jakoby spíš se trefíte do trendu, jo? Ale musíte mít samozřejmě větší stopy, větší take profity. Já tady relativně můžu jít větším objemem na malej stop loss. Jo? A sem, pokud se to nepovede, tak tu pozici rychle opravím. Vy tu pozici držíte den nebo několik dní a máte velký stop loss, ta ztráta případná potom tam samozřejmě je. Takže zase asi ta oprava možná trvá díl. Jo. Každopádně i z hlediska psychiky taky, protože určitě mě nebavilo držet pozice přes noc, měl jsem tendenci k tomu vstávat kdysi, takže to bylo docela dramatický a samozřejmě to mě žena zabila, že jo, za chvilku takhle, takže jako jsem radši opravdu takhle pomocí těch skalpů vlastně vyzrealizujete řadu obchodů během dne, večer máte čistý stůl, druhý den začínáte na novo. Je to, myslím si, že i z hlediska tohleté psychologie obchodování je to prostě lepší. Pan Jaroslav píše, děkuji za odpověď na vaše přednášky v rámci vzdělávání poskytované jedním v té době renomovaným brokerem. Ano, jsme chodili už někdy v roce 2005, jo, tak to už je. No to, tak to jsem rád, že to pořád sledujete, pan Jaroslav. A že se držíte na trzích, to je úžasný, jako jo, víte co, to je důležité prostě na těch trzích se udržet. Protože jako vzdát to je samozřejmě, i když se vám třeba nedaří, tak to je jednoduchá cesta, jako vzdáte to, ale prostě de facto, když to musím říct tady tím hnusným slovem, tak vlastně už potom pořád jakoby zůstanete tím loserem, jo. Takže chce to překonat, vydržet, nakoukat ty trhy, koncentrovat se na nějaké jeden, dva trhy, který máte, nebo na nějaký systém a ten dotáhnout jakoby do konce. Nemá cenu pořád hledat třeba něco nového. Jo, a spíš jako vybrousit ten váš styl, který prostě jste si zvolili. Tak, ty tady nám tady docela slušně běží vzhůru, ale my jsme tam vybrali jenom dva malý skalpy, což samozřejmě je docela málo. Tady pan Karel píše, tak já díky vašim, mě to hodně pomáhá vydržet, no a pan Karel zrovna teda dělá pěkný profity, takže pana Karla chválím tady. Já jsem rád, že vám tady to pomáhá, určitě. Já, vidíte, pan Karel už dneska 7400, my jsme zatím udělali nějakých slabých, kolik jsme udělali. No, celou tisícovku, no, to je slabota. A víte co, máme na to celý den zase, jako jo, zase opatrnost, jak si říká, safety first, jo, opatrnost především, tady nemá cenu to nějakým způsobem, jak si na to, jo, pan Karel, já jsem na vás myslel včera i dneska ráno, jen tak jsem si říkal, že bych se vás tady měl zeptat, jako vlastně na ten váš risk management, jo, takže si jedete na lot, jaký máte kapitál, takže protože o to se samozřejmě odvíjí ten risk, který podstupujete, jo, ono podstupovat risk celý třeba 2%, může být samozřejmě zajímavý z hlediska výsledku, no ale z hlediska už toho obchodování, to samozřejmě tak zase být nemusí tak jako efektivní, jo? Protože pak ta ztráta třeba je i relativně velká. Jo? Tak, teď se mi tady zase vytvořil pullback, můžeme
zkusit tady posunutej, to znamená vstup tady, posunutej sem. Já jsem ho se posunul trošku brzo, správně bychom ho se měli dát, až se ta svíčka dokreslí. Já tomu trošku malinko jakoby pomáhám, protože aby jsme teda tady pana Karla dohnali, tak... Já se nemůžu dívat zrovna na ty dotazy, ale hnedka, jak tady tu situaci sám vyřeší, jestli teda se dostaneme do trhu nebo ne, tak se k těm dotazům vrátím. A já, už jsme v trhu. Tak uvidíme, jestli nás to tady... No. Tak. Takže. Teď nás to dokonce, já jsem viděl tam, že jsme pořád plusu, když to nás to, teď nás to dokonce zavřelo v mínusu. Což teda je zajímavý. Že se dít nemělo tohle z toho. Já tam dám market, aby jsme si opravili ten vstup jenom. Já pořád ještě věřím tomu, že nás to tadyhle, že to bude překonávat nebo minimálně testovat tadyhle to high. Jo. Nenechali jsme ten trh doběhnout na ten retest toho lokálního high, no ale zavřeli jsme alespoň trošku, takže jsme zpátky na těch tisíci. Já se tady vrátím k těm dotazům, jo, vždycky se musím jaksi odvrátit trošičku od těch trhů, což teda u toho skalpování není úplně dobrý. Jo, pan Karel píše 1:1 lot, jo, a pan Vladimír, na jakých timeframe byste mi doporučil robit backtest? No určitě víc než jako v té krátké době třeba i na té 5 minutě, ale to tak maximálně do měsíce, jinak samozřejmě na těch vyšších timeframech, než že 5 minuta, třeba hodina a podobně. Jo. Já si myslím, že tadyhle to můžeme probrat, pane Vladimě, potom s Jardou, který přijde na ten Purple Trading Club příští středu, kde se tam můžeme bavit o těch zaludnostech backtestu, jo, protože to si myslím, že on s tím má bohatý zkušenosti a spíš si myslím, že vám řekne přesně to též, co já teda, jo, tady, že v zásadě backtesty na CFDčkách jsou docela komplikovaný a víceméně moc toho neříkají. Můžu vám ukázat tady opravdu stovky, já, tady měli jsme tady kvanta vyvinutých automatů, který prostě ukazovali nádherné výsledky v rámci backtestu, jo, 80% za měsíc, drawdown 2,5%, jo, ale jakmile se to pustilo na reál, no, tak to prostě bylo úplně masakr. Tady píše pan Jan, to znamená cirka 13 pipů, teďkon to nevím, co to znamená. Jo, pan Karel, že jede scalp na CTraderu. Jo, pan Marko, dobrý, mám otázku. Začínám s obchodem, chtěl jsem vědět váš názor na nadgas, proč ho neobchodujete. Si myslím, že je dost volatilní. Co myslíte, kam by se mohl trochu pohnout? Vím to, není vaše specialita. Včera jsem zadal dlouhou pozici long a trh se pohol proti mně. Co byste byl na mojom městě? Děkuji za odpověď. No, víte co, jako tam vždycky je důležitý ten instrument, který budete obchodovat, tak vlastně znát ty takzvaný ty market moving faktory, jo, který vlastně to, co tím trhem hejbe, jo. Tak pokud bych obchodoval ropu nebo nadgas, tak určitě nějaký zásoby ropy, ale tam do toho hrajou roli strašná spousta jiných věcí, jo. Celkový vývoj ekonomiky, jaký jsou plánovaný odběry a tak dále. To prostě hodně, jako bych řekl, komplikovaná záležitost a musíte se dost ponořit právě do těch zpráv, které ovlivňují ten příslušný instrument. Tadyhle
typicky třeba, když vemu řada z vás určitě v obchodu je Forex, měnový páry, že? Já nic proti tomu, naprosto nic proti tomu, ale musíte si uvědomit, že ten měnový pár je prostě tvořený dvěma měnama. Jo, vezmeme třeba klasicky eurodolar, asi nejobchodovanější měnový pár. Tak eurodolar se vám pohne vzhůru. Čím je to způsobený? Tak buď to je to způsobený nějakou příznivou zprávou pro euro, anebo je to způsobený nepříznivou právě nebo nějakou nepříznivou zprávou pro dolar. Vy prostě musíte identifikovat, kde je ten problém tadyhle, kde vlastně na základě čeho se ten měnový pár tadyhle tím způsobem pohnul. Jo? Pokud máte negativní sentiment, což máme obecně teďkon vládne na těch trzích, tak nám prostě začal jakoby posilovat dolar. Znamená ten eurodolar se nám hýbe směrem dolů. Jo? Ale vy prostě musíte vědět, na základě čeho, na základě jakého sentimentu, co se na těch trzích děje a jestli to zrovna v případě toho měnového páru není nějaká lokální situace třeba jenom na tom euru, a nebo jestli to je prostě, odkud to vlastně pochází. My jsme tady na to je docela dobrý nástroj, já to tady ještě zopakuju, jsem o tom mluvil nedávno. My jsme máme, určitě znáte dolar index, jo, což je vlastně dolar proti koši měn, který vyjadřuje vlastně jakoby tu náladu na dolaru. My u nás máme i jako jiné měnové indexy, jo? Máme tady indexy na euro, na britskou libru a tak dále. Takže tam je docela zajímavý potom pouštět si jakoby tady ten měnový index třeba proti tomu páru eurodolar a zjistíte, že měnový index na euro nám jde pořád nahoru, ale eurodolar padá směrem dolů, že jo? Takže i jasný, tadyhle potom, podle toho vy třeba můžete potom identifikovat, že ten problém není na euru, jo? Že ten problém není na euru, tam se vytvořilo něco, nějaký lokální problém na americkém dolaru a proto vám třeba ten eurodolar sám padá dolů, když to měnový index na euro jde směrem vzhůru. Jo. Tady to je docela hodně zajímavý, jsou na to dokonce i instrumenty, které vám umožní vtáhnout jakoby do grafu dva instrumenty, právě ten měnový index na euro a eurodolar zároveň, jo, přímo tadyhle do MetaTrader 4. Takže měli by ho mít vaši account manažeři, takže si když tak o ně napište o tadyhle ty nástroje, tak taky to není úplně od věci, určitě vám to dává docela dobrý náhled na to, co se na tom trhu děje, i když zrovna prostě jakoby nesledujete nebo vám unikne nějaká zpráva, která třeba pošle ten dolar právě do nějakých jiných prostor, než by měl zrovna být, jo. Jo, a to je vlastně stejný u toho nadgazu, že jo, to je odpověď pro pana Marka. Jo, prostě já jsem kdysi obchodoval velmi intenzivně, původem jsem futures obchodník, že jo, protože tehdy ještě ty CFDčka vůbec nebyly, takže obchodovali jsme Dow Jones Industrial, ropu a 30-letý T-bondy jako základ. Ale jako teďkom vlastně už teda obchoduju čistě jenom ten DAX a Nasdaq. Je to hlavně kvůli tomu, protože ty vlastně vyjadřujou, jsou to akciové indexy, takže ty jak si dobře popisují ten sentiment na tom trhu, jaký ten sentiment na tom trhu je, jo, jestli speciálně v té době třeba, když vlády a americký Fed dělal ty finanční pobídky trhu, na to ty trhy reagovaly velmi, velmi citlivě, takže to třeba bylo velmi, velmi krásný. Jo. A vidíte, že ty trhy reagují dobře, reagují, třeba přijde nějaká zpráva z Číny, která avizuje, že ta ekonomická výkonnost té čínské ekonomiky výrazně klesá nebo nedosahuje takových výsledků a ty trhy na to reagují propadem dramatickým. Jo. Takže to jsou prostě krásné věci, které vy můžete lehce vysledovat a podle toho obchodovat a proto si myslím, že to obchodování právě na indexech je takový, bych řekl, je to sice takový velký obchodování, jo, samozřejmě říká se, že to je prostě obchodování pro velký obchodníky, ale máte tady u nás možnost volit minimální objemy. Jo. Samozřejmě ta hodnota toho pipu je tady výrazně vyšší, že jo, na jeden, při obchodování jednoho lotu na DAXu, máte hodnotu toho pipu asi 640 korun proti měnovému páru. Máte jeden pip je 10 dolarů, že jo, na eurodolaru, takže to je výrazně třikrát míň, že jo, takže pozor na to.
Jo, tady pan Jan to objasňuje, 13 pipů na jeden lot dělá ten výsledek pana Karla. Jo, hezký, no jasně. Jo, což jsme teda říkám, tadyhle potom se to dalo krásně dotáhnout. A samozřejmě na těch svých ostatních účtech obchodu trošku třeba divočej, takže tam jakoby tady před váma se držím zpátky, aby jsme byli schopni to třeba i opravit. Ale samozřejmě, jak si občas jedu i trošku drsnějc, že jo, samozřejmě už třeba mám nějaký profit, můžu si to dovolit. Tak, jo, pan Jan píše, mám 590 na jeden lot na DAXu. No, my jsme teď aktuálně jsme upravili tu naši ztrátovou pozici, jsme na 1053, takže a máme 9:32, že jo, 30 minut po otevření DAXu. Takže máme ještě před sebou krásně spoustu času, asi nemá cenu asi u toho trhu trčet jaksi celou dobu. Víceméně já obchoduju ten DAX v těch dopoledních hodinách, někdy i částečně přes poledne, potom odpoledne samozřejmě po těch 15:30 ten Nasdaq, jo. Takže ono asi má cenu se takhle jakoby tady tím způsobem potom překlopit. Ale samozřejmě sleduju ty trhy oba dva, mám to tady na okolo sebe, tady 6 obrazovek, takže mám to tady rozprostřený, takže pokud jako i třeba večer se mi líbí DAX třeba nějakým způsobem, tak se klidně do toho vrátím, do toho trhu. Ale netlačím ten trh, abych do toho šel nějak úplně bez hlavy a pořád se snažit. Tak, kolik máme? 33. Já znova připomenu ještě ten náš Purple Trading Club příští týden. Myslím si, že bude hodně zajímavý, protože já jsem říkal, jsem tam přitáhl Jardu jako programátora, ze kterým bude možný nějakou, nevím, jestli úplně, on tam samozřejmě nemůže být celou dobu, ale přijde tam někdy před 12. čistě jenom vás tak jako spíš pozdravit a podobně, ale zároveň, když budete mít nějaký dotazy, tak určitě se k tomu vyjádří, plus samozřejmě k tvorbě těch našich systémů, který tady máme, jakoby ten visual ordering. Řada z vás měla k tomu různé připomínky, co by tam ještě mělo být a podobně, takže určitě to s ním bude možný probrat a můžeme tam třeba přijmout i nějaký nápady nový, co by se dalo dělat. Tak, vidíte, že nám ten trh teda hodně tady utíká nahoru. Já se podívám, kde už jsme. Takže se nám blíží k tomu pivotu, jo. To si myslím, že bude asi takový první záchytný bod. Já se tady vrátím na ten náš. Dnes podíváme se, kolik tam nám ještě zbývá. No, už moc ne. Trošku prošvihli. Už tady máme akorát nějakých 12 pipů. Určitě tady k tomu pivotu ten trh dojede a nějakým způsobem já si myslím, že se tady asi odrazí a budeme tady chvilku fluktuovat, jo. Můžeme trošku riskantní. Já tam schválně dám jenom krátkej scalp za market, jo. Jenom jestli tam dojedeme, asi přitáhnu ten take profit jenom tak ze srandy, aby jsme to otestovali. Že nás to teďko nevypeče. Tak jsme asi nevybrali zase toho moc. Jo, vybrali jsme jenom 180. Samozřejmě ten pivot, není to přímo tadyhle ta hodnota, kterou tady mám, jo. Ten pivot je vždycky nějaký pásmo, jo. Je to prostě SR úroveň, která je projektovaná. Pivoty nejsou jakoby historické, jsou to projektované SR zóny. Jak jsem říkal, tak vychází se vlastně z hodnot té denní svíčky předchozího dne. Tak vidíte, že jsme se dostali na ten pivot. To přesně tak, jak říkám. No a teď se samozřejmě může stát v zásadě cokoliv. Jako typická reakce je, že ten trh se teď tady zastaví, odrazí se, vrátí, udělá nám korekci a udělá si retest. Jo?
Uvidíme, uvidíme jako co to, ale klidně nám to může prorazit tady, jo, to prostě většinou se to odvíjí podle toho, jak ten trh vlastně, pracoval s tou úrovní v tomto historickém období tady, jo. Já tadyhle, vidíte, že ten trh nám vlastně, tadyhle nám vzniklo nějaký takový krátký zahuštění, ten trh se tady prostě motal asi hodinu a půl okolo pivotu, okolo tady té hodnoty. Tady nám znova testoval tu hodnotu a teď se nám k ní vrací. Jo? To znamená, podle všech pravidel by tady prostě měl nějakou dobu zůstat. Nemělo by to být tak, že by nám to profrčel a směřoval přímo k té další, pivotové úrovni. Jo, většinou ten trh, pokud nám na nějakém pivotu zůstane nějakou dobu, tak v té další, následně v té budoucnosti se zhruba ve stejnou dobu zase drží, ale klidně z druhé strany, protože předchozí support se stává rezistencí a předchozí rezistence se stává supportem. Takže klidně se může stát, teď nám ten trh tady bude hodinu se tady motat, prorazí to, půjde někam na midpoint, což je ta úroveň mezi pivoty, vrátí se zpátky a bude testovat ten hlavní pivot dne zase znova, ale z druhé strany a zase stejnou dobu třeba, jo. Takže to jako bývá dost často, není to samozřejmě úplně pravidlem, kdyby to bylo pravidlem, tak je to úžasný obchodování, že jo, ale takhle to není, prostě ten trh nás vždycky třeba může zklamat, ale jako tadyhle ty základní pravidla se tady docela často objevují, jo, takže pozor na to. Když tady máme, nám už tady se signalizoval ten náš systém, nám tady signalizoval vstup, jo, kdybychom vlastně měli tady posadit náš pending order, teďkom po dokreslení té svíčky ho posunout do longu, teda upozorňuji, že jo, samozřejmě. Tak se tady podívám, tady zaslal obrazovka vedle. Na tom jsou ty filtry. Já ty filtry mám všechny long, jo, takže v zásadě ta pravděpodobnost toho pohybu směrem vzhůru je vysoká. Vidíte, že ten trh se to otestoval, ale krátce. Mohli jsme to tady risknout, jo, při tom, co ten trh si jen udělal ten pokles, tak jít tadyhle hnedka třeba na pending a vybrat zase pár pitků. No tak nic, tak vidíte, že nám to zdá se, že nám to může se klidně ještě vrátit, jo, to je pořád ještě v rámci pár pipů, jo, tady se pohybujeme v nějakých 12-13 pipech, jo, zatím. Jo, pokud ten trh překoná ten hlavní pivot a jde tím způsobem, který teda jako je relativně, by se mohlo říct, že ho překonal rychle, tak ten trh většinou udělá nám nějaký odskok tady, to znamená dorazí někam prostě pár pipů na to a udělá si zpětnej retest a odrazí se a bude pokračovat směrem vzhůru. To by byl potom dobrý důvod k tomu, abychom obchodovali až prakticky na dosažení té další úrovně, jo, to znamená těch 15.895, což by mohl být vlastně, jakoby neříkám, že návrat tomu včerejšímu high, ale minimálně k tomu včerejšímu open. Jo, ale chce tomu dát asi trošičku čas. Je pan Karel píše, že ve 14, mezi 14 a 15 je to fičák, no bývá to taky tak, jo.
Jo, tak vidíte, že přece jenom se nám to začíná tady okolo toho pivotu motat. Nějakou dobu tady určitě vydržíme. Štěpán Karel píše, jedu zlato, jedu gold, zhruba těch 14-15, jestli tomu dobře rozumím. A to je normální rychlost. Je to možný taky, víte co, ale taky u toho zlata, to je zrovna tak, jo. Jako, tak samozřejmě zlato se říká, že jo, že se do toho můžete uchýlit jako v případě vysoké inflace, že jo. No ale my jsme nezažili žádný nějaký extrémní pohyby na zlatě, že by zase úplně nám vylítlo přes 2000 dolarů významně, že jo. Byli jsme asi na 200, myslím, nebo kolik, ale že bychom se dostali na ty 4000 avizovaný, o kterých mluvili analytici, to jsme teda nebyli. Jo, a spíš bych řekl, že zlato hodně reaguje právě na to, jak je na tom dolar. Jo, jestli prostě dolar posiluje, zlato slábne, jestli dolar slábne, zlato posiluje. To je jeden z takových těch hlavních momentů, který prostě to zlato hodně, s tím zlatem hodně hejbe. Jo. Takže to bych řekl, že bych byl taky trošku opatrný, jo, tady u toho, protože taky to jako není tak úplně jako jasný, že jo. Tady ty indexy já je pořád prosazuju, ale nenutím vám je teda, jo. Ale krásně vám vyjadřuju takovou tu náladu na trhu, že jo. Předchozí propad, teď který se trošku uklidňují, že jo. Já nevím, dneska jsem se nedíval, jestli čínská vláda nějak udělala nějaký kroky, když udělala, že jo, uvolnila 55 miliard dolarů do bankovního sektoru, aby právě podpořila ten trh developerský a podobně. Ale je to prostě, je to o sentimentu na těch trzích, které docela dobře poznáte. No a obchoduje se to podle mě prostě snáš, ale nenutím to nikomu. Opravdu to nikomu nenutím. Pan Tomáš se píše, jaké jsou vhodné časy na obchodování DAXu? Ráno po té 9. pak máte nějaké vyzkoušené časy před... Ne, no, asi ne úplně, to nemůžu nakonec říct, jako určitě si dávat pozor, právě je dobrý sledovat, samozřejmě doporučuji vřele sledovat tady Forex Factory, že jo, to, co se, jaký zprávy vám jdou a který ty zprávy můžou ten trh nějakým způsobem ovlivnit, že jo, tady máte stavební povolení dneska, i když to jsou všechno méně významné zprávy, jo, nový domy, jo, to jsou už, jako bych řekl, revize. Určitě tam okolo té 20. hodiny, tady večer, okolo těch minut, tam si myslím, že to může být docela zajímavý, jako nějaký zajímavější pohyby. Když se podíváte na ty další dny, co tady máme z toho amerického, jo, claimsy, žádosti nezaměstnanosti, že jo, to si myslím, že bývá taky docela. To je hlavní moment takovej teď v té době té vyšší inflace, že jo, jak vlastně na tom je ten trh práce. Ten si myslím, že hodně právě americký Fed sleduje, takže to je docela dobrý sledovat. No, vidíte, že už tady prakticky pak nic jiného nemáme, jo, takže tady se nám úspěšně blíží zase ke 4,2, takže to už samo o sobě je takový. Jo, takže pan Tomáš, takže ty časy, říkám, jsou určitě začít po té 9. Samozřejmě DAX odevírá, je obchodovaný na frankfurtské burze a jako ten futures kontrakt otevírá v 8 našeho času, takže on vlastně už od 8 je jakoby aktivní, ale jako po té 9., když odevírá Londýn, tak tam teprve se ten trh rozjíždí pořádně, jo. Jo, pan Jan píše, jo, k indexům nakonec dojde spousta obchodníků. No já si to myslím taky, že nakonec prostě jakoby u toho skončíte, protože i jako vzhledem k tomu, že právě, jak jsem říkal, už tady ty statistiky úspěšnosti těch různých strategií se dělaly a opravdu ty breakoutové strategie na indexech nebo obecně na akcích, tak ty jsou prakticky jakoby jedny opravdu z nejvýkonnějších a nejpravděpodobnějších. Takže k tomu se nakonec řada lidí uchýlí. Jo. Ale samozřejmě vyžaduje to nějaký čas zase sedět u toho počítače. Jo. Nelze to dělat úplně jaksi, prostě nemůžete to dělat, to nevydržíte sedět celý den. Jo. Dá se na to samozřejmě vyvinout řada strategií, to je jedním z nich je ten náš
ten náš expert advisor Leck Pool, ale ani ten není, jako bych řekl, jako ideální. Když se na to podívám, ale dneska můžeme se to schválně projít, jo, jenom tak pro legraci, jo. Tadyhle ten první trh, tak ten byl dokonce po té 8 hodině, ale vidíte, že kdybychom ho nasadili, jo, tak ten by měl tady vstup, posunutý vstup, tady by vstupoval prakticky za market, to je věc, která tady jakoby, kterou řeší právě ten automat, tadyhle to je taková specifická záležitost. Ten trh by normálně po dokončení té svíčky nastavil vstup sem, ale je možný, že tak, jak je ten trh rychlej, že by vlastně nezachytil ten, ocitl by se ten trh třeba pár pipů nad tím naším vstupem a už bychom nestoupili, tak ten automat to vyhodnotí a tady v tom okamžiku vstoupí za market. Sice s malým skluzem, ale pořád byste byli v trhu, jo? Takže první dobrý obchod, vstup, posunutý vstup, druhý dobrý obchod, pending order, posunutý, tady jde ten trh proti nám, ale jde proti nám jenom 9 pipů, 10 pipů, takže to je v pohodě, že jo, taky dobrý obchod, tady pending, vstup, OK, že jo, tady bychom na těch asi nestoupili, protože pořád bychom drželi ten jeden obchod, vstoupili bychom až tady, tady máme další obchod, raz, šup, běžíme, pending order, pending, posunutý vstup tady, průraz, tady pending, šup, tady. No samý dobrý obchody tady, jo, akorát, že jsme to tady trošku prokecali, abych tak řekl, jo. Takže když se na to soustředíte a obchodujete přesně podle tady toho systému, tak vám opravdu jako nadělí krásný obchody. Princip klasicky úplně pro ty z vás, kteří jsou tady, ještě tak zopakuju, prostě uptrend, který je podprzený nějakýma filtrama. Ty filtry budu zveřejňovat, já je mám tady, vedle mi běží na počítači. Samozřejmě ty filtry jsou velmi důležitý, protože já tam potřebuju odfiltrovat třeba takovouhle záležitost, třeba tady, jakoby jo. Sice se, tady byste třeba taky udělali dobrý obchod, ale vsadím se, že tady v tom momentu, jo, kdy ten trh mám vlastně jakoby v bočním trendu nám běží takhle, jo, nějakých 20 pipů s rozsahem, tak vy prostě potřebujete mít nějakou indikaci toho, že ten trh je v bočním trendu a že vás to nebude nutit vstupovat nějak úplně těsně před tou horní úvratí, jako i před tím horní rezistencí nebo dolů jako na tom spodním supportu. Takže to si myslím, že ty filtry právě ty jakoby pomáhají identifikovat, jestli ten trh je opravdu v trendu a jestli nejsme v nějakým jako bočním trendu, kde prostě je ten rozsah toho trendu velmi úzký. Jo. Máme tady na to nějaký nástroje, nejsou taky úplně stoprocentní, ale pořád jako dávají nějaký slušný výsledky. Jo, to si ukážeme všechno na tom Purple Trading Clubu. Tadyhle máte, a říkám, tadyhle vlastně, pokud mi to vyhodnotí, souhlasí všechny filtry, jakože tady souhlasí, takže mi to posadí tady pending order. Jakmile se dokreslí tadyhle ta svíčka, tak tady se posadí vstup, realizuje se obchod, tady to též stejný, taky, tady taky, vidíte, tady taky. I když tady ten trh jde proti nám, že jo, ale jde proti nám jenom 10 pipů, že jo, my máme nastavený 20 pipů 100+, to znamená až někde tady. Jo, to je stejný všechno, jo, krásný obchody. Bezva, já myslím, že jsme vyčerpali čas. Podívám, jestli nemá někdo z vás ještě nějaký dotaz. Nízko v objemu. A jo, Štěpán Jaroslav se ptá, které dny v týdnu jsou dlouhodobě nejlepší. No tak většinou se udává jako neobchodovat pondělí a pátek, jo. Tak to máte pravdu, úterý, čtvrtek, že jo, takže. No, ale ono ani úterý, ani čtvrtek kolikrát nestojí za moc, takže jako, víte co, prostě musíte se těm trhům přizpůsobovat a oni vám ty trhy jakoby ukážou, jak na tom jsou, jestli ten trh je nějaký takovej trošku jako sparchantělý a prostě nechce se nikam rozeběhnout. Dneska to byla krása, že dneska to bylo nádherný, moc jsme toho sice neudělali, ten náš profit tady za tu hodinu je 1200,
ale to si myslím, že ještě pokud věnujete ještě další 2-3 hodiny, tak 0,5% za den prostě máte, že jo? Takže to je jednoduchý. No a navíc, kdybyste obchodovali lotem, tady my teda jsme velmi opatrní, tak bychom byli na dvojnásobku, takže prakticky už bychom se blížili tomu 0,5%. Jo, a pan Vladimír tady píše, že nejlepší na obchodování je sobota, neděle, má 100% jistotu, že nebude být ztrátu, jasně. To je potřeba si tady ty dny užívat. Perfekt, bezvadný. Tak, jsem moc rád, že jste tady všichni byli. To byla dokonce i legrace nějaká, udělali jsme profit, takže to jsem rád. Držím vám všem palce, budu se těšit, že se setkáme zase v pondělí na obchodování na Nasdaqu v 15.25, potom v úterý pak na fundamentech a ve středu za týden, ve středu příštím týdnu, pak na Purple Trading Clubu, zase ráno samozřejmě klasicky na obchodování DAXu, ale pak se spojíme nebo setkáme se všichni v té jedné naší trading místnosti a tam už budeme celý den vlastně pokračovat. Bez vás. Mějte se krásně, užívejte dne a budu se těšit zase na příště. Tak jo, naschle.